Hele, jdu stříkat. Trošku je tam. Ale můžu to začít zkazovat, já budu stříkat. Mám velký spray, aby měl vystačit. No. Jako trošku z dálky, jo, jakože. Ale, to je všela. Je to, ale schoď to pořádně tam ještě. Jo, ale tady je úplně mrtvá, vole. Vidíš, co jim to dělá, vole? Chudák ty, vole. Ale schoď tam pořádně, tím válečkem. Hned jak jako když tak stříkám na to, vole, neboj se, vole. Jo, ty tašky okolo normálně schoď a tak dále. Paráda. Vypadá to, že už tam nejsou, že už jsou všechny mrtví. No. Tak jo. A jedna přilítla, hned ji dám. Tak. Tady ten zbytek se nechám kdyby náhodou. OK, hele, super, je to, jsou vyvražený. A?